Pojďme si připomenout násobky 3 a společně si je přečíst. 0, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. Zkusíme to ještě jednou a kdo už to zvládne, tak se otočí zády k obrazovce nebo si zakryje oči. 0, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. A kdo chce, tak zkusí ještě jednou úplně sám. Příklady, ve kterých násobíme nebo dělíme dvěma, bys už měl vypočítat sám bez nápovědy. Příklady, ve kterých ale násobíme třemi, ještě můžeš počítat s pomocí přehledu násobilky, který jsi včera vytvořil.